Hokejisté stadionu Litoměřice oslavili historické vítězství v druholigové skupině Západ a postoupili do kvalifikace o účast v první lize. Na úvod se ve středu poprvé střetli s hokejovým týmem Písku. Vyrovnaný zápas se spoustou šancí na obou stranách. Takový byl scénář v prvním kole kvalifikace, které stadion Litoměřice a Písek sehráli na Lovosickém ledě. V úvodu utkání se na obou stranách objevily dva samostatné nájezdy, které ještě zůstaly neproměněny. Při úniku hostí zvonila tyč, poté ujel domácí Horčička, ale byl faulován. Nařízeno bylo trestné střílení, třetí nájezd v pořadí a ten už nezůstal bez potrestání. Klos našel volné místo v brance a otevřel skóre. Do kabin odešli domácí s nejtěsnějším vedením. Druhá část začala nevyužitou přesilovkou domácích. Poté se objevovaly šance na obou stranách. Oba brankáři prokazovali svou výbornou formu a dlouho drželi stále stejný stav. Změna skóre přišla až v polovině utkání. Po přihrávce Mošovského před branku se trefil k pravé tyči Radek Hovora a bylo vyrovnáno. Domácí to však nevyvedlo z míry a opět se tlačili do zakončení. Do sirény se však skóre neměnilo a stav zůstal vyrovnaný 1-1 po dvou třetinách. Závěrečná 20-minutovka nabídla obou straně aktivní hokej. Šance se opět přelévaly ze strany na stranu a brankáři stále drželi vyrovnaný stav. Ani jednomu mužstvu se nedařila hra v početní převaze. S přibývajícími minutami se tempo stupňovalo, ale stále se nemohl nikdo gólově prosadit. To se změnilo až v 54. minutě. Kořánek pálil zprava a Bláha si dojel pro odražený puk a dorazil jej do prázdné branky. Litoměřiští se vrhali do útoku a snažili se vyrovnat, ale jejich snaha vždy ztroskotala na obraně hostů a tak si 3 body za vítězství odvezli hokejisté Písku.